V hlubinách starých příběhů existuje postava, která už od dávných časů probouzí napětí, neklid a mimořádně silný zájem. V jejím osudu se setkává strach, krása, moc i prokletí. A právě tato jedinečná směsice vytváří atmosféru plnou očekávání toho, co se může skrývat za jednotlivými předěly vyprávění. Příběh Medúzy působí jako nekonečná výzva k objevování, jako lákání, které člověka vtahuje hlouběji a hlouběji, protože stále naznačuje něco skrytého, nepojmenovaného a zvláštně temného, aniž by prozradilo spojitosti, které drží celý jejich osud pohromadě. V dávném, rozsáhlém světě řeckých mýtů je původ Medúzy spojen s velmi starými příběhy, které se předávaly po mnoho generací a přitom se stále zahušťovaly novými představami. Zdroje se rozcházejí, přesto je patrné, že její místo mezi tvorstvem nebylo pouze okrajové, ale mělo hluboký význam, který vplýval do chápání vztahů mezi bohy, smrtelníky a nadpřirozenými bytostmi. Tato počáteční fáze její existence tak nabízí pozvolné nahlížení na to, jak se mohla stát tím, čím byla, přičemž každý detail jejího původu ovlivňuje nejen její podobu, ale také to, jak byla vnímána v budoucích generacích. Příběh jejího zrození bývá pevně spojen se starší generací božských sil, s titány a s pradávnými mořskými entitami, čímž získává velmi starobylý nádech. V některých tradicích se vypráví, že Medúza vznikla jako obyčejná dívka, která byla vtažena do konfliktů vyšších bytostí, zatímco jiné verze ji již od počátku staví po bok stvoření temných vod a neklidných bouří. Právě tato variabilita v jejím původu vytváří základ pro pozdější vrstvy její legendy a naznačuje, že nic kolem jejího příběhu není tak jednoznačné, jak by se mohlo zdát. Dříve než se její jméno stalo symbolem hrůzy, bývala Medúza popisována jako bytost s mimořádnou krásou. Tento její rys se objevuje v četných starých výpovědích, kde je prezentována jako dívka s naprostou přirozeností a půvabem, který vyzařoval z jejich pohybů i tváře. Její krása měla schopnost upoutat pozornost nejen smrtelníků, ale dokonce i bytostí stojících nad nimi, což postupně začalo měnit její postavení a její životní osud. Popisy její původní podoby vykreslují obraz téměř nadpřirozené harmonie, která však nebyla určena k tomu, aby trvala věčně. Postupem času se právě tato krása stala zdrojem konfliktu, díky kterému se začaly mezi bohy formovat emoce, rivalita a napětí. Nalezneme příběhy, podle nichž její půvab vyvolal závist nebo dokonce hněv. A právě tehdy se začíná rodit tragická osa jejího budoucího prokletí. Ačkoliv je její původní podoba často idealizována, stává se zároveň předělem mezi jejím klidným životem a temnější budoucností, která ji čekala. Krása se tak mění ve spouštěč událostí, jež ji navždy proměnily. V řadě verzí se mluví o zásadním momentu, kdy se do jejího života zasáhla bohyně Athéna a učinila rozhodnutí, které navždy změnilo Medúzinu podobu. Tento akt byl prezentován jako trest, ale jeho skutečný důvod bývá často interpretován různým způsobem. Jedna skupina vypravěčů tvrdí, že Medúza urazila bohyni svou ješitností. Jiní zase, že trest přišel kvůli činům jiných, zatímco ona sama byla spíše obětí než viníkem. To vytváří silnou vrstvu tragiky, která se prolíná celým jejím příběhem, protože přináší otázku spravedlnosti. Po udělení trestu se její původní krása rozpadla a byla nahrazena formou, která vyvolávala strach a odpor. Změna nebyla pouze fyzická, ale také symbolická, neboť její nový vzhled měl připomínat sílu božského trestu a zároveň odrážet neúprosnost bohů vůči lidem i jiným bytostem. Tato proměna se stala charakteristickým bodem její legendy a od tohoto okamžiku se Medúza začala objevovat v mytologii jako bytost, kterou známe dodnes. Trest od Athény tak nepředstavuje jen jednoduchý mýtus, ale významný předěl mezi dvěma etapami jejího života. Po udělení trestu se Medúza změnila v Gorgonu, což znamenalo mnohem více než pouhou fyzickou přeměnu. Její tělo se stalo domovem sil, které byly spojeny s temnější stránkou světa, zatímco hadí vlasy, známé po celé věky, symbolizovaly neklidné napětí, které nyní proudilo jejím bytím. Změna její podoby se dotýkala nejen vizuální roviny, ale také smyslu její existence, protože jejím novým posláním se stalo vzbuzování strachu a respektu. Tato proměna byla v mýtech často popisována jako okamžik, kdy její lidská část definitivně ustoupila a na její místo nastoupila entita, která už nebyla ani plně smrtelná, ani plně božská. Taková bytost stála na pomezí dvou světů a její existence vyvolávala otázky o hranicích mezi krásou a hrůzou, mezi životem a zkázou.
Právě tato hranice činila medúzu jedinečnou postavou mezi všemi mýtickými tvory. Jednou z nejznámějších vlastností medúzy byla její schopnost proměnit každého, kdo se přímo zahleděl do jejího pohledu, v kámen. Tato vlastnost nebyla prezentována jako jednoduchý trik, nýbrž jako moc, která dokázala zastavit život v jediném okamžiku a ukončit veškerý pohyb i teplo. V mytologii se její pohled stal symbolem absolutní hrůzy, protože představoval neodvratný a definitivní konec, který nebylo možné nijak obejít. Motiv skamenění tak pronikal i do příběhů válečníků a cestovatelů, kteří se přibližovali k jejímu příbytku s obavami a vědomím, že sebemenší chyba by znamenala jejich zkázu. Tato schopnost způsobila, že se stala postrachem celých oblastí a že její jméno získalo takovou váhu, že samo o sobě vzbuzovalo respekt i mezi bohy. Skamenění se tak neobjevovalo pouze jako děsivá vlastnost, ale jako metafora nezvratného osudu. Medúza nebyla sama. V některých verzích se objevuje jako jedna ze 3 sester, které byly označovány jako Gorgony. Její sestry, Steno a Euryalé, se od ní lišily nejen charakterem, ale také svým postavením. Zatímco ony byly nesmrtelné, Medúza byla jedinou smrtelnou z nich, což vytvářelo velmi zajímavé dynamické napětí. Přestože sdíleli určité vlastnosti a motivy, jejich existence byla mnohem více rozvrstvená, než se může zdát na první pohled. Jejich světy se prolínaly s Medúziným, ale zároveň si zachovávali své vlastní příběhy. To umožňuje nahlížet Gorgony jako komplexní seskupení, které mělo v mytologii své pevné místo. Sestry se objevují jako strážkyně temných míst, jako bytosti, které nepřetržitě bděly nad tajemstvím, jež se týkalo nejen Medúzy, ale také starších božských sil. Jejich existence tak poskytuje širší rámec pro pochopení toho, kde Medúza stála v celém mýtickém řádu. Po své proměně žila Medúza v odlehlých a temných krajinách, kam se jen málo kdo odvážil vstoupit. Tyto lokality byly popisovány jako místa plná skal, mlhy a nekonečných stínů, které vytvářely prostředí odpovídající bytosti jejího typu. Její útočiště tak fungovalo nejen jako fyzické místo, ale také jako symbol izolace, která byla nevyhnutelným důsledkem jejího prokletí. Každý krok v takových krajích připomínal, že na tomto území platí jiná pravidla než kdekoliv jinde. Tato izolace však nebyla pouze trestem, ale také zdrojem moci, protože jí poskytovala území, které ovládala bez konkurence. Lidé a hrdinové, kteří do těchto míst zavítali, museli počítat s neviditelným nebezpečím, které číhalo v každém stínu. Útočiště Medúzy se stalo legendou samo o sobě, protože odráželo její povahu a zdůrazňovalo její význam v celém mýtickém ekosystému. Strach byl jednou z nejvýznamnějších sil, které Medúza neustále vyvolávala. Její přítomnost sama o sobě působila jako neviditelná zbraň, která zasáhla každého, kdo se k ní přiblížil. Tento strach nebyl pouhým instinktem, ale spíše důsledkem pověsti, která se šířila mezi lidmi i bohy. Její jméno se stávalo varováním, a tak se Medúza ani nemusela objevit, aby vyvolala děsivé představy o skamenění a o konci veškerého života. Strach však zároveň formoval její osud, protože se postupně stala symbolem nebezpečné hranice, které se nikdo neodvážil překročit bez vážného důvodu. Tento motiv ukazuje, jak silně dokáže mytologie pracovat s emocemi a jak se strach může stát autonomní silou, která žije dál, i když sama bytost není přítomna. Medúza tak přerostla svou fyzickou podobu a stala se stělesněním hlubokých lidských obav. V některých verzích příběhu je Medúza prezentována jako oběť spíše než jako viník. Tato interpretace se objevuje zejména v modernějších analýzách, které zpochybňují spravedlnost trestu, kterého se jí dostalo. Pokud byla skutečně potrestána za čin, který nespáchala sama, pak se její příběh proměňuje v tragédii, která vyvolává otázky o povaze božské autority a jejím vztahu ke smrtelníkům. Tento výklad vytváří Medúzu jako symbol nespravedlivého osudu, který si bytost nevybrala, ale musela jej nést. Vina a oběť se stávají protichůdnými silami, které vytvářejí emocionální rámec její legendy a zároveň ji stavějí do mnohem hlubšího světla, než je běžně prezentováno v tradičním vyprávění. To způsobuje, že její příběh proniká do širšího kulturního povědomí a nadále vyvolává diskuze o spravedlnosti. V Medúzině příběhu hraje významnou roli také samotný koncept božského hněvu. Bohové starého světa byli často zobrazováni jako bytosti s velmi silnými emocemi a jejich rozhodnutí měla obrovské následky. Medúzin osud byl jedním z příkladů toho, jak rychle se mohla změnit realita smrtelníků, pokud se dostali do konfliktu s těmito nadpřirozenými silami.
Božský hněv nebyl jen trestem, ale také výrazem rovnováhy mezi světy. Skrze tento motiv lze nahlížet na Medúzu jako na bytost, jejíž existence se dotýkala otázky o tom, zda si člověk zaslouží trest, nebo zda je jen nedobrovolnou hráčkou v božských hrách. Tento rozměr její legendy vytváří prostor pro úvahy nad tím, kde končí svobodná vůle a kde začínají pravidla, která nemohou být porušena. Medúza se tak stává zrcadlem vztahů mezi smrtelníky a bohy. Po své proměně byla Medúza nejen izolována od společnosti, ale její existence byla prostoupena hlubokou samotou, která se stala nedílnou součástí její bytosti. Tato samota byla více než pouhé odloučení, protože představovala trvalý stav, ve kterém už nemohla sdílet radost ani smutek s nikým jiným. Její nová podoba ji učinila tak odlišnou, že jakýkoliv kontakt s ostatními znamenal nebezpečí pro obě strany. Tato samota byla zároveň prostředím, ve kterém sílily její emoce, vzpomínky a touhy. Bez možnosti sdílení či komunikace se její mysl stávala místem, kde stále více narůstaly její obavy, lítost i hněv. Samota tak není pouze vedlejším produktem trestu, ale také silou, která formovala její další chování. Z tohoto důvodu je v jejím příběhu často zdůrazňována jako jeden z nejvýznamnějších motivů. Medúza není pouze samostatnou bytostí, ale často také symbolem hranice mezi světem živých a světem, ve kterém vládnou síly, jež nejsou člověku vlastní. Její existence představovala tenký předěl mezi známým a neznámým, mezi bezpečím a nebezpečím. Byla samotným zosobněním okamžiku, kdy se člověk musel rozhodnout, zda překročí tuto hranici, nebo se před ní zastaví. Proto se její jméno stalo varováním, ale zároveň výzvou pro ty, kteří hledali slávu nebo odpovědi. Tento motiv hranice umožňoval interpretovat Medúzu jako bytost, která nepatří ani do jednoho světa zcela. Její přítomnost narušovala rovnováhu a zároveň ji posilovala, protože udržovala oddělené dvě rozdílné dimenze existence. Hranice, kterou představovala, přitahovala odvážné i pošetilé. A právě díky tomu se její legenda stále šířila. Její příběh se tak stal součástí hlubšího mytologického systému, který přetrval až do dnešních časů. V Medúzině příběhu se často objevuje motiv ozvěn minulosti, které se neustále vracejí a formují její další osud. Tato minulost není tvořena pouze fyzickými událostmi, ale také emocemi a vzpomínkami, které v ní přetrvávaly i po proměně. V jejím nitru se mísily zbytky starého života se současnou realitou, což vytvářelo soustavné pnutí mezi tím, kým byla, a tím, čím se stala. Tento vnitřní rozpor byl zdrojem síly, ale zároveň hořkosti, která postupem času pronikala do všech jejich činů i myšlenek. Každá vzpomínka působila jako jemné, ale neustálé připomínání toho, co ztratila, a tato psychologická zátěž se prolínala celým jejím mýtickým obrazem. Na druhé straně však tyto přízraky minulosti posilovaly určité rysy její osobnosti. Připomínaly jim její vlastní kořeny, její identitu a schopnost odolat nepřízni. Mnohé verze mýtů naznačují, že i přes své prokletí si uchovala kus lidskosti, který přežíval díky vzpomínkám. Tyto vnitřní ozvěny vytvářely pevnou strukturu jejího charakteru, který zastával roli mostu mezi lidským a monstrózním. Minulost tak nebyla pouze břemenem, ale i zdrojem její vnitřní síly, což výrazně ovlivňuje způsob, jakým ji lidé vnímali. Medúza se postupně stala postavou spojovanou se strážením míst, kam se nikdo neodvážil vkročit bez rozmyslu. Tyto oblasti bývaly popisovány jako území zahalená šerem či mlhou, kde přítomnost Medúzy představovala neustálé ohrožení života. Její bytost splynula s těmito kraji natolik, že se hranice mezi krajinou a tvorem rozostřila. Území, které obývala, tak působilo dojmem živoucího organismu. A každá skála či puklina nesla v sobě přízvuk její nebezpečné moci. V očích lidí i bohů se stala neoddělitelným symbolem toho, co nesmí být překročeno. Postupem času tyto zakázané lokality získávaly stále hlubší mystický význam. Nebyla to už jen místa strachu, ale také místa poznání, protože kdokoliv se k nim přiblížil, měl možnost pochopit něco o hranicích světa, o rovnováze sil a o nebezpečí, které nastává, když se naruší posvátný řád. Medúza jako strážkyně měla tak mnohem významnější roli, než se na první pohled zdá. Nechránila pouze fyzická území, ale také symbolické hranice mezi světy. A tím se stala součástí hlubšího mytologického řádu. Po své proměně byla Medúza vystavena procesu, který pomalu rozkládal její lidské vlastnosti. Tento rozklad nebyl náhlý, ale odehrával se postupně, jak se z její mysli vytrácely vzpomínky na lidský život.
Kdysi běžné emoce se proměnily v hluboké ozvěny, které stále existovaly, ale nebyly již schopny ovlivňovat její rozhodnutí stejným způsobem. Tento proces je často naznačován jako nevratný, protože každá nová zkušenost její monstrózní existence dále tlumila zbytky lidskosti, které v ní přežívaly. Přesto tento rozklad nebyl úplný. Mnohé legendy zmiňují, že i v okamžicích největší temnoty se v ní dokázal probudit záchvěv lidského citu, ať už šlo o lítost, hněv či touhu po spravedlnosti. Tyto výjimečné momenty vnášejí do jejího příběhu silný tragický aspekt, protože ukazují, že se nejednalo o bytost zcela zbavenou lidského jádra. Vnitřní rozpor mezi ztrácenou lidskostí a novou identitou tak vytvářel velmi komplexní psychologickou strukturu, která činila Medúzu jednou z nejzajímavějších postav řecké mytologie. V období, kdy se z Medúzy stala bytost s ničivou mocí, se začala dostávat do kontaktu se starými božskými zákony, které určovaly rovnováhu světa. Tyto zákony nebyly lidským tvorům příliš srozumitelné, ale v mytologii se objevují jako pravidla, která musel dodržovat každý, i božské bytosti. Medúza, jako stvoření stojící na pomezí lidského a božského, byla těmito zákony omezována, ale zároveň je svou existencí testovala. Její příběh tak nabízí pohled na to, jak se nečekané události mohou dostat do konfliktu s nadpřirozenou legislativou. Postupně se její přítomnost stávala pro božské zákony problémem, protože narušovala určitou rovnováhu. Zatímco lidé se Medúzy báli, vyšší síly ji vnímali jako nestabilní faktor, který může ovlivnit dění ve světě až příliš drastickým způsobem. Tím se stala nejen objektem strachu, ale také objektem zájmu těch, kteří hlídali dodržování kosmického řádu. Její příběh tak otevírá otázky o tom, zda měla v božském světě své právoplatné místo, nebo zda její existence představovala trhlina v samotném základu mytologického systému. Medúza byla bytostí, kterou se snažilo najít mnoho hrdinů, protože její poražení mohlo přinést slávu, uznání a často i naplnění poslání, které dostali od bohů. Tito odvážlivci často přicházeli s vědomím, že se vydávají vstříc tomu největšímu nebezpečí, které si lze představit, a jejich příběhy jsou naplněny odvahou, ale také pošetilostí. Ne každý z těchto hrdinů dokázal pochopit skutečnou sílu Medúzy a tak jejich výpravy končily zkázou, která se stávala varováním pro ostatní. Tito hrdinové vstupovali do temných krajin, hledali cestu přes pustiny a snažili se přiblížit Medúze bez přímého kontaktu s jejím pohledem. Jejich příběhy ukazují, jak těžké bylo nejen najít její úkryt, ale také bojovat s bytostí. Jejíž moc se nedala přirovnat k žádné jiné síle. Výpravy těchto hrdinů tak tvoří velmi významnou vrstvu její legendy a zároveň ukazují, jak byla Medúza vnímána v dobách, kdy se její jméno vyslovovalo s úctou i děsem. Medúza se objevovala také v mnohých věšteckých tradicích, které spojovaly její existenci s předzvěstí významných událostí. Její obraz býval využíván jako symbol znepokojení, protože její jméno dokázalo vyvolat představy o zkáze či náhlé změně světa. Věštby, které ji zmiňovaly, často mluvily o tom, že setkání s ní může znamenat konec starého pořádku a příchod nové éry. Tento motiv dodával jejímu příběhu mystický rozměr a zvyšoval její význam. Věštci, kteří o ní mluvili, často používali jazyk plný metafor a zdůrazňovali, že Medúza představuje temnou část světa, kterou je třeba brát vážně. Tyto věštby měly vliv nejen na hrdiny, ale také na krále a bohy, kteří se někdy rozhodovali právě na základě takových předpovědí. Medúza tak měla nepřímý vliv na dění, které přesahovalo její vlastní život, protože se stala symbolem nevyhnutelné změny. Jedním z fascinujících aspektů Medúzina příběhu je moc, která byla přisuzována její krvi. Staré pověsti mluví o tom, že její krev měla různé vlastnosti podle toho, odkud byla odebrána. Krev z pravé strany měla údajně schopnost přivést mrtvé zpět k životu, zatímco krev z levé strany byla jedovatější než jakákoliv známá látka. Tato představa dodává jejímu příběhu hlubší mystický rozměr, protože ukazuje, že její moc nekončila jejím pohledem. Tento motiv využívali mnozí hrdinové a bohové, kteří se snažili získat část její síly pro své vlastní účely. Vliv její krve se objevoval ve věštbách, v lékařských tradicích i ve vojenských strategiích, kde se věřilo v její schopnost rozhodovat o životě a smrti. Tato myšlenka posiluje představu, že Medúza byla bytostí, jejíž síla přesahovala pouhý fyzický kontakt a prostupovala hluboko do tajemství existence. Medúza se v průběhu dějin stala archetypem ženské síly, která se vymyká kontrole a vyvolává strach i úctu. Tento archetyp nebyl založen pouze na jejím vzhledu, ale především na jejich vlastnostech.
které se staly symbolem divoké energie, neskrotnosti a spravedlivého hněvu. Mnoho pozdějších kultur ji začalo vnímat jako stělesnění odporu vůči křivdám a jako připomínku toho, že žena může být zdrojem obrovské síly, i tehdy, když je nespravedlivě potrestána. Tento archetyp umožnil interpretovat její příběh úplně jinak, než jak jej předkládali původní mýty. Z hrůzné bytosti se stala symbol emancipace a zároveň varování před tím, co se stane, když je ženský hlas umlčen silou. Její legenda tak získala překvapivě moderní rysy a začala ovlivňovat umění, literaturu i filozofii. Tato reinterpretace dodává Meduzině příběhu nadčasový význam. Příběh Medúzy představuje jednu z nejmocnějších a zároveň nejtragičtějších linií celé řecké mytologie. Na její legendě je fascinující především to, jak dokázala po mnoho staletí nepřestávat oslovovat různé kultury, z nichž každá v ní viděla něco jiného. Někdy byla vnímána jako přízrak, jindy jako oběť nespravedlnosti, později jako symbol síly, odhodlání a nezdolnosti. Děkuji, že jsi sledoval až do konce. Pokud tě má videa baví, neváhej dát odběr, like a komentář. Díky moc.